Krásný večer. Takže pojďme se podívat, jak si investovat anebo poslat si peníze do plánu. Jo? Takže tady vlastně vidíte, jsem tady na účtu od kolegy, kterému spravuju účet a dostal tady teď vlastně dárek od firmy $50. Takže dáme si investment, dáme si buy plan. Tak, teď si vybere licenci 1, která je od 50 do $499 tady. Takže vidíte, že denní profit je 0,9%. Tak, tady si dáme $50, že chci investovat. Tak, tady přejdu dolů a Confirm Invest. Tak, tady vlastně vidíte 5, že to bylo odfajfknuté. Tak, tady se podíváme na My Plan a vlastně vidíte, že tady to máte aktivní. Takže to je celé a teď se vám to vlastně bude zhodnocovat 0,9% denně. Samozřejmě od pondělka do pátku se zhodnocuje. Jo, takže mějte se hezky, ať se daří zatím.